Vladimír Nabokov, Lolita a nepspověď ovdovělého Bělocha. Říkali jí Lolo, Doli, Dolores, ale v mém náručí byla vždy Lolitou. Když se mi poprvé spatřil, žalostně mi připomněla mého prvního miláčka, Anabel. Tenkrát mi bylo třináct, když má dětská láska podlehla tyfu. V mé duši zbyl šrám a už nikdy se ho nepodařilo zacelit. 24 let trvalo, než jsem si ji převtělil v jinou. A 29 let, než jsem v ní poznal svou prvotní nymfičku. Tak říkám dívkám mezi 12 až 15 lety, jež odhalují svou pravou podstatu mužům dvakrát i vícekrát starším než ony. Brzy jsem pochopil, že žijí v době, Kdy se 25-letý muž může dvořit 16-leté dívce, ale ne 12-leté? Mé tělo dobře vědělo, po čem touží, ale hlava všechny jeho prozby odmítala. S ohledem na vlastní bezpečnost jsem se rozhodl, že se ožením. A tady musím milému čtenáři zdůraznit, že jsem muž svůdných způsobů, svalnatých paží, ostře řezané čelisti. A i když jsem si podsaditých, kurpulentních bab vůbec nevšímal, sami by mi byly lezly do postele. A tak se stalo, že jsem čtyři roky s jednou z nich žil. Humbert Humbert, toť jméno mého hrdiny v díle, sice skočil do chomoutu, ale své ženy se domáhal velmi zřídka. A není se tak čemu divit, když řeknu, že mu utekla za jiným. Přišel rozvod na zem lehla druhá světová válka, Humbert byl na expedici analyzovat ledovce, léčil se v luxusním sanatoriu a stále ho provázel odpor ke všem ženám, které měly přes stehno více než 43 cm. Poohlížel jsem se po letním místečku, kde bych se mohl věnovat psaní a dokončit učebnici, na které jsem pracoval. Odcestoval jsem do Ramsdale a až na místě se dozvěděl, že dům, ve kterém jsem měl bydlet, schořel. Paní Charlotte Hejzová, předsedkyně místního literárního klubu, mi nabídla ubytování ve svém domě. A nebýt její dvanáctileté nymfičky, nikdy bych se jejím podnájemníkem nestal. Byla tam. Má Anabel. Křehká, medová, hedvábná, se nedospělými ňadry, má ztracená a znovu nalezená mrtvá nevěsta. Má Lolita. Každý den jsem si dělal poznámky do svého deníku. Zapisoval jsem tam, můj trpělivý čtenáři, touhy po Lolitě, stejně tak jako odpor vůči té staré rašply její matce. Před odjezdem na letní tábor, vzdálený 200 mil, Lo vyběhla nahoru do mého pokoje, vrhla se mi do náručí a beze slova zase zmizela. Má byt nám mi doma zanechala dopis. Mám se do večera odstěhovat, nebo si ji vzít za manželku. Znám svého Humberta. První reakce byla co nejrychleji vyklidit pole. Druhá? Vzal jsem si ji. Podrouškou toho, že budu moci přirozeně objímat a pusinkovat svou dceru, Lolitu. Po svatbě jsem se dozvěděl, že Lolita pojede rovnou z tábora do internátní školy. Chtěl jsem Charlottu, mou ženu, zabít. Vážení, vy mi to neuvěříte, nenašel jsem k tomu odvahu. Přízeň osudu však zapříčinila, že snad nepozorný řidič, nebo možná jen chodec spalovaný šílenstvím, zavinil nehodu, po které zvědavá Hejzová zůstala rozmašírovaná na silnici. Letěla hodit do schránky dopisy, které načmárala bezprostředně po tom, co mi znásilnila můj stůl a přečetla si můj deník. Stal se ze mě truchlící vdovec. Dceru starou 12 let a 7 měsíců, jsem si vyzvedl na táboře. Nejprve jsem jí řekl, že je matka hodně nemocná, později, že zemřela. Chtěl jsem se mého dítěte zmocnit hned první noc, ale vitamíny na spaní nezabrali a popravdě ani nebyly zapotřebí. Ráno mi začala vyprávět, co se naučila na táboře a že prý to naučí i mě – má kořist byla již mravně skažená. Mé frigidní porodkyně, má nimfička, svedla mě. Měli jsme to ráno třikrát vyčerpávající pohlavní styk. A ve stejném hotelu jsme také poprvé potkali spisovatele Giltyho. Započali jsme naše dlouhé putování po státech. Celý rok jsem vymýšlel návnady, aby se Lo stále na něco těšila až jsme se nakonec vrátili do univerzitního městečka Berzli, aby mohla nastoupit na gymnázium. Hádali jsme se. Chovala se ke mně hnusně. Říkávala mi, zvrhlíku, prásknutě poldům. Ach, můj trpělivý čtenáři, toto by se od tebe mohla málo přiučit. Lolita, vědoma si toho, že mě drží v šachu, docílila, čeho chtěla. Zanedbávala školu, nechodila na hodiny pijána ani na zkoušky v divadle. Tušil jsem, že se s někým výdá. Začal jsem přicházet o rozum. Pronásledoval ji, obvinoval a znovu ji odvážel pryč z města. Na cestách nás pronásledovala různá auta. Nevěděl jsem, co je skutečnost a co halucinace, jestli mi Lolita nebo někdo jiný nehodil něco do pití vybavoval jsem si divné sny. Byl jsem si jistý, že nás sleduje někdo, koho uhranula stejně jako mě. Jednoho dne Lolita onemocněla a skončila v nemocnici poprvé po dvou letech jsem se od ní odloučil. A málo, má Lolita mě opustila. Utekla. Spustilo to ve mně neomaleného šílence. Následující dva roky jsem trávil čmucháním po jejich stopách. Najal jsem si dokonce detektiva. Chtěl jsem vypátrat mou uprchlici a zničit svého bratra, který si ji v nemocnici vyzvedl. Navzdory tomu, že jsem žádného bratra neměl. Znovu jsem ji viděl, když jí bylo sedmnáct. Napsala mi dopis, že potřebuje peníze, že je vdaná a těhotná. Peníze jsem vyměnil za pravdu. Přes všechny naše hádky, její noční pláč, pokročilý věk, to břicho, jsem se na ní díval. Věděl jsem, že jsem v ráji. Miloval jsem ji. Chtěl jsem, aby se mnou odešla, nebo mi aspoň odpustila, ale nestalo se. Řekla, že jediný, koho kdy milovala, byl spisovatel Gilty. S ním plánovala cestu, které jsem se držel. Kvůli němu hrála divadlo a nechodila na lekce piána. S ním plánovala svůj útěk. Proradný guilty. Zastřelil jsem ho.